Tady to jede, vole. Tak schválně, jestli se dostaneme přes kritických 6 vteřin. 5, 6, 7. Do piči, do piči, přijeli k nám hasiči. No, do piči, vole. No. Já ti tu jednu půjčím. A ne, že to vyměníš za tu tyhle nechci. Celou noc tyhleská děvka kvičí. Je to tady pěkně v piči.